Vážení diváci, vy si mě pamatujete nebo znáte mě z různých politických debat a podobných pořadů, jo? Nebo tady komentuju VIP svět, jsem jeden z takových těch tvůrců toho bulvárního obsahu a taky teda politický tvůrce. Každý den se na ty zprávy kouká 10 000 lidí a teď pojďme na výlet. Pojďte se mnou na výlet, teda se mnou a s Kubou Jírou na výlet do světa influencerů. Ahoj, Kubo. Ahoj, Mirku. Jakub Jíra, jeden z, jako... tvůrců obsahu na sociálních sítích a tak jeden ze spoluautorů nebo spoluorganizátorů Clash of the Stars. Jako, kolik ti je vlastně, Kubo? 26. 26, jo, na 26 roku, kde já jsem se zmohl tak randit občas, tak si toho dokázal ve svém životě hodně. A pak tady dva věhlasné influencery. Abych byl korektní influencerka, Xholakis. Tak. Vy jste teda Xholakis, tak to je vaše umělecké jméno. Nebo... No, dá se tomu tak říkat, jinak také zdravím, zdravím i vás. A ano, Xholakis, umělecké jméno, vlastním jménem se jmenuji Valerie Holáková. Tak jak mám říkat, Xholakis nebo Valerie? Říkejte mi jak chcete, jak vám to bude příjemné. To dobrý, Valinko. A Max Green, nebo vidíte? I Vanilko. Vanilko, tak já budu říkat Vanilko, nebo Hrozinko. Max Green, druhý influencer. Ahoj, já děkuji moje za pozvání. To je v pohodě, to a zase nejsem tak starý, že bych mě urážel, že mi jako... Ty káš. Tak v nejlepším věku zrovna, když člověk nejvíce kvete. Jo. Ano. Děkuju. Teprve život začíná v těchto letech. Fakt. Ano, děkuju. To říkal můj tatínek vždycky. Tak děkuju. Děkuju. Valinko, prosím vás. A můj tatínek je starší o hodně, to se nebojte. Prosím vás, vy jste... jako jedna z prvních tady, nevím, jestli úplně první, ale jedna z prvních jako zazářila na té sociální sítě nebo na té platformě OnlyFans, jo. Což je jako věc, která je populární v Česku. Málo se o tom mluví, protože tam chlapi chodí se dívat na polonahý fotky většinou, nebo úplně nahý fotky, nebo na pornografické fotky, to tam taky je, nebo nějaký videa. Vy jste tam dlouho. Jste nejsledovanější česká celebrita, která na tom OnlyFans je. Já teď nevím, samozřejmě Simona Krajnová, která se tam ani objevila. Ani jí se to nepovedlo mě předběhnout. Dokonce. Tak máte svůj prostě ansámbl lidí, kteří čekají na každou vaši fotku a jsou ochotní za ní zaplatit. Můžete mi říct, kolik jich je? Je to měsíc od měsíci, ale abych řekla pravdu, tak nejvíc, kolik lidí jsem tam měla, tak to bylo 5 000 odběratelů. Odběratelů. No. 5 000 chlapů. A vás si říkali úplně jako legendy, kolik se tím dá vydělat. Já jsem úplně jako šokovaný, kolik se tím dá vydělat. Já nevím, zápasníci Clash of the Stars tolik jako asi nevydělá, že jo? No to kolik vyděláváš? Já ani nevím vlastně. No já se nerada bavím o těch svých příjmech. A jelikož každý měsíc je to jiné a to ani nezáleží tak plus na těch, jako kolik tam mám těch lidí. Ale hlavně na tom, kolik oni mi tam ještě pošlou peníze navíc. Já mám spíš ty peníze navíc, co oni mi ještě doposílávají. Ale pohybuje se to v rámci 100 000, no. 100 000 měsíčně? Ano. To je hezký. Tak, ne, tak to je super, tak samozřejmě tam, kde je poptávka, tam je nabídka, že jo? Tak pokud lidi jsou ochotní z celého světa zaplatit za vaše fotografie, ale vy tam nedáváte nějaký moc nahý fotky, dáváte takový ty lehtivý. Já právě dělám profi focení, no. Profi fotky, já fotím se svým fotografem s Liartem. Máme apartmán, on je jeden z nejlepších fotografů tady v České republice, on fotí misky, fashion weeky a tak dále. Takže my si s ním dáváme hodně, hodně záležet. Upravíme každou fotku, vybereme, trvá to několik hodin. Ale... Takže já to beru fakt jako práci, ne že přijdu domů, vidím zrcadlo, roztáhnu nohy, vyfotím. Jinak roztáhnuté nohy tam samozřejmě nedávám. Já mám ráda takové tu provo... To vidím, sedíte slušně, kolínko přes kolínko. Já mám ráda takovou tu lehkou provokaci. Ať si jako člověk může tak domyslet, zapojit ale, představivost. A vy jste byla první, a to mi ještě řekněte, tam mě to zajímá. Teďkon Simona Krajnová s tím přišla, o tom se strašně psalo, že to je jako takový na hraně pro ní a takový. Já si myslím, že to bude čím dál tím častěji. Teď jsem viděl Andrea Verešová, že se k tomu vyjadřovala velmi smířlivě, takže tak typu, že za pár měsíců Andrea Verešová tam půjde taky. No tak dobrý, tak Krajnová Verešová, vy jste byla první.
těch holek, který to napadne, budou předpokládám tisíce, desetitisíce, statisíce, akorát vy jste byla první, už máte svůj ansámbl, říkala jste 5 000 prostě obdivovatelů. Kolikrát vás požádali o ruku? Tyjo, abych byla upřímná, tak jsem měla zatím za svůj život jenom jednu žádost o ruku. Málem dvě. Tam odtaď nebo? Ne, myslím celkově, jako na OnlyFans mě nikdo nepožádal zatím o ruku. Jako řekli mi, že by si mě vzali a tak, ale víte, myslím. Jak to myslím. Hele, a jsou tam i chlapy v tom OnlyFans? Jsou, určitě ano, ale nemají tam takový úspěch, viď? Jakože... V zahraničí mají, já jsem si... Jako modelové, jako vysekaný sportovci jo. A hlavně homosexuálové, co se týče. Mm-hmm. Jo, takhle. Ano, tady až Kubinka například, který tu byl, tak ten má taky svoje OnlyFans, tuším už. Mm-hmm, myslím, že jo. On se možná podle mě jenom zatím založil, ale ještě to nerozil, teprve plánuje jet ty bomby pořádně. On to podle mě chce mít propracované. Teď jsem si vzpomněl i Matouš Kaluba, který tu byl, tak má dokonce svoje OnlyFans. Matouš tam... Kaluba, to je ten kluk, co zpíval tady v tom černém obleku. No. On nevypadá úplně jak vysekaný sportovec. On tam spíš dává takový vtipný, bizarní obsah, jak třeba vykonává potřebu na svém balkóně a tak. A to tam nemůže být, tam je zakázáno. Ano, on už dostal ban na nějakou dobu tak. A pak zase se vrátil. On je takovej šílenec. Ale tak Valinka přivolává pozornost tímhle na sítích Max Green, čím? Já jsem takovej showman, takovej blázen, bláznivý kluk. A teď by mě zajímá u těchto cvoků na sítích, jestli to fakt kluci hrajete. Jako jestli máte to předem připravenou tu roli, anebo jste fakt jako... Prostě přijdu tam, vykonám to a není to vůbec hraní. Jo, ty seš influencer, máš teda, ale ne tak úspěšné jako Valerie, máš teda účet na Instagramu, TikToku a tak, ale proslavil ses asi nejvíc jako svýma průšvihama okolo Clash of the Stars, ale to už hraný bylo, ne? To nebylo hraný, to bylo real. My už máme měli vlastně beef a s Matoušem Kalubou, to bylo vlastně tím, jak zašel psát jední nejmenovaný skupině, že se sežral 90 práčků, že už prostě to nedává a tohle. Kdo, a pak Kaluba? Tam vznik Kaluba, Matouš Kaluba, který tady seděl v obleku. A tak vznikl to ten beef, no, prostě vniklo to a už mě šel do sebe. A ty jsi zápasil v čem? Normálně v MMA? Nebo? MMA. Matouš Kaluba. Potom jsem měl druhý zápas, to byl deathmatch, to byl Kaluba a kluž s kamením. Jo, tohle. A umíš to? Chodíš někam trénovat? Nebo ale trénuji teďka ve Spejvu Ložimu. Jo, u Hutníka? Jo. Jo. U Mikyho, viď? U Mikyho, Michal Vančura. Opravdu umí. Hele, tak je to pořád reakce, Kubo. Mhm. Tak půjdeme na reakce. Jdeme na první reakci. Tak jdeme to udělat nějaké ostřejší. No tak si pojďme říct něco o trendu OnlyFans, co to vlastně je a jaký tam jsou dneska tvůrci. No to je totiž to, co mě zajímá, jo. Já to celkem principiálně chápu, jo, ale já nejsem digitálně negramotný, jo, to nejsem, jo. Ale v životě jsem nebyl přihlášený na žádný seznamce, Tinderu, OnlyFans, já se tomu prostě vyhýbám, ono s tímhle ksichtem je to taky jako těžký. Když jsi veřejně známý, tak je to obtížně na těch seznamkách. A je to opředený tajemstvím, nebo takovou, že to je jako čistě pornografický, jo? Že to je pornografická stránka, což určitě jako je, že tam předplatíš nějaký předplatný a je tam jako pornografie. Akorát ono té pornografie je zadarmo jako nekonečný množství, jak si říkám, co tam je jako za pornografii, jo? Že jsou lidi ochotní za to platit, když vlastně těch stránek, kde to je zadarmo, je dneska, já nevím, miliony, že? Tak jako co tam je ta pornografie? Původně OnlyFans nebyl vůbec vytvořen proto, aby pro nějakou pornografii, nahé fotky, ale jako podpora tvůrců. Jestli vám něco říká Hero, jasně. No tak to mělo fungovat nějak podobně. Ale zvrtlo se to a skončilo z toho, že myslím takových určitě minimálně 90% tvůrců tam dělá obsah pornografických nebo polonahé fotky. A pak jsem pochopil, že Facebook a Instagram ano. mají takový limity se zobrazováním nahýho těla. Jo? No a že on se o tom debatoval, jo? Že proč muži tam můžou být v plavkách, to znamená, mají horní část těla nahou a ženy ne, že to je jako nespravedlivý vůči jako ženám. Ale to vám Instagram vám to... zabanuje, že jo? OnlyFans vám to nezabanuje. Mm-hmm. To je ten rozdíl. Proto tam šla Krajnová. Proto by zabanovali šla i já právě, no. A vy taky. Ano. Že máte z toho víc peněz, než na tom Instagramu. No, jak se to dá říct? Já jsem o ten OnlyFans se založila, dá se říct, mezi prvníma v České republice. Neznám nikoho, kdo se založil dřív než já. Já fotím už několik let.
A já fotím fotky jak Krajnová, mazal mi to Instagram, všechno. A najednou jsem objevila tuhle stránku. Tak jsem říkala, tak se tam budu házet. Já jsem vůbec nečekala, že mi to bude těžit nějaké velké peníze. Já jsem si říkala, pokud z toho budu mít 3 až 5 tisíc měsíčně, budu ráda, příspěvek ke studiu, super. No a vzniklo z toho tohle. No. Full-time job. No ne, ale tak tam jsou, jak jsem to dobře pochopil, tak jsou tam i jako celebrity celosvětového formátu, jo? Že to asi není úplná jako... Kdo tam třeba je? Lil Pump? Je tam například Lil Pump, Bellatorn, Bad Barbie. To jsou rapeři všechno? Teďka mluvím o interpretech světových, ale určitě se tam najdou. Jo, no, tak herci za tam jsou. Za nima jdou jako miliony lidí, jo. To si dovedu představit, že když tam hltají jako každou fotku, jsou ochotní to zaplatit, že jsou to příjmy v milionech dolarů. Jo. No. A hlavně hodně lidí tam chodí kvůli těm lidem, jak třeba je Lil Pump a tak, aby s nima měli ten osobnější ten kontakt, protože oni tam dávají i věci ze svého života, plus se tam s nima můžete psát s těma lidma. A ještě zajímá, jo, tam se můžete psát, jako četovat s těma lidma. No, můj OnlyFans má hlavně takový úspěch kvůli tomu, že já se tam s nima píšu. Já nejsem pod žádnou agenturou, jak tady skoro všechny Kubo, holky. A to jako přetlačí ten Instač tohle? No, nevím, jestli tam bude tolik uživatelů jako na Instagramu, protože Instagram je pořád, že jo, zadarmo, ale chtějí ho spoplatnit, co jsem někde četl, jako chystá se to do budoucna u všech velkých sociálních sítí, TikTok to chce spoplatnit, Twitter to chce spoplatnit, Facebook i Instagram, YouTube možná, takže je to otázka, no, jestli to třeba do budoucna jako převálcuje tyhle ty jako sociální sítě, giganty. Nechme se překvapit. No, že to je úplně jiný koncept, že jo? Instač, ten neplatí těm tvůrcům, ale můžou si tam schánět reklamu a tím pádem mají příjmy z té reklamy, že propagují nějaký zboží a nebo krémy nebo podobně. OnlyFans, tam to nesmíte propagovat, předpokládám. Ale platí vám ty lidi za to, že vás odebírají. Já to beru tak, že podporují moji tvorbu. Jak jsem říkala, podporují, oni vás tě vidí nahou. Podporuju to, abych mohla tvořit tu tvorbu. Říkejte mi, jaké blbosti, ten koukaj, že... Ale ne, že ty peníze, co já... Samozřejmě, že jako ty všechny peníze, co já si vidím, tak nejdou do toho focení. Ale díky nim já můžu tvořit to, co chci. Můžu úžasné focení podniknout, luxusní kostýmky, všechno. Jasně, já do toho vám všechno věříme, to vám všechno věříme. Ono to zase bude... Dobře, jako nalíme si čistého vína, dobře, hodně lidí, oni tam chodí kvůli tomu, ale je to taková ta podpora tvůrců, no, by měla být. Hele, a ty kluci, Maxi? Hele, já to možná plánu v brzký době. Ale ještě nevím, co se tam bude dávat. Moucha tady je. No. Tady něco lítá. Mura. Hele, mura. A já? Šel bys na OnlyFans? Já se ptám, já nevím. Jste říkali, tam jsou chlapi, já to vůbec nevím. Já tam v životě na to nekoukám, vůbec netuším, jak to funguje, protože se vás tak jako ptám. To Valerie je tady, já jsem na Instagramu, tam mám těch 40 tisíc těch. Ano. No ale 93% jsou ženský, jo. No tak vidíš. No ne, ale já si myslím, že bych proto na tom OnlyFans nemohl fungovat, jo. Proč? No tak právě třeba jako je zajímá, jak vypadáš, jako... Jako, že bych se slíkal. Bez oblečení. A nebo tam a? Můžete tvořit úplně jiný obsah. No. Jaký? No to mi poraďte. Nevím, třeba vaše názory bez cenzury, co byste něco, jak oni mají to hero, protože jak se rozjíždí v České republice hero, no. Tak oni chtěli, ať je to něco jak OnlyFans. No. Takže chodili za OnlyFans holkama a říkali, přejděte z OnlyFans k nám na hero, budete mít lepší procenta, blá, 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 blá. A nějak jim to nevycházelo a pak někdo chytrý jako přišel s tím, že to může být jako bonusový obsah. Tak tím pádem to, co dělají lidi na hero, tak vy můžete dělat na OnlyFans. Na OnlyFans slíkat se asi nebudu, to bylo blbý, ne? Ne. Tak něco vymyslíme. Můžete moderovat zprávy bez trička. Hele, a má to taky manažery svoje? Moderovat zprávy bez trička. To není špatný, to ještě koncept. Není, že jo? Na Nově to nemají ani na Primě, ani v Český. Dovej si představit, co by udělal Blesk, nebo tyhle ty bulvární, ty by se úplně jako proskočily. No. No ne, jakože bych byl za takhle to myslím. Psali by o tom jako diví, no. Byl by z toho fascinovaný. A to je další věc, jo. Vám je jedno, co jsem pochopil, jako influencerům. Důležitá je pozornost a je vám jedno celkem, co o vás píšou, jo. Já znám různý celebrity, herce, zpěváky a tak. A ty jsou úplně neurotický z každého článečku, který někde vyjde, který je jako negativní, tak jsou z toho úplně jako hysterický. Teď se to jako řeší všichni. Kdo zná, kterýho šéfredaktora a jak to, co kdo to plánoval a tak. A přitom je to nějaká
blbost na straně 8 na nějakém serveru, že to někomu neslušilo. A vám je to evidentně úplně jedno, že jo, Maxi? Mně to je jedno, protože jelikož pro mě to je taky reklama. Když píšou, no právě, že když píšou, jak to, že vás se to jako nedotkne? Když... Ono, je to jiná doba, je to jiný vnímání těch médií, tím, že dneska prostě ty mladí vyrůstali v sociálních sítích, jsou hlavně závislí na ty konkrétní lidi, co je sledujou, a sociální sítě dneska dá se svým způsobem dost nahradili tu formu bulváru, že jo. A lidé, kteří jsou prostě trošku jako z jiný doby, jsou o něco starší než jakoby ta naše generace, ty v tom vyrůstali, ty neměli ty sociální sítě, takže pro ně jako jediná možnost té pozornosti bylo to, že o nich někdo něco napsal. Byli na tom svým způsobem závislí. Ta dnešní generace, která vyrůstá jakoby v tom showbiznisu kolem těch 20 až 30 let, mají ty sociální sítě a ví, že dokážou se uživit i jenom z popularity, co jim vlastně dávají ty jejich fanoušci. Ať už na YouTube, na Hero Hero nebo OnlyFans. Je 2 miliony lidí, kteří nepoužívají internet, kteří nemají chytrý telefon. 2 miliony. 2 miliony? Například moje babička, ona odebírá Právo a pak mi posílá, teďka byl na titulce Martin Carev, tak mi musela poslat hnedka ten časopis. YouTuber. To je jeden YouTuber. OG, hodně OG. Jo, už moc Právo, jo. Jo, Právo, moje babička odebírá všechny bulvární časopisy, všechno. To se musím zamyslet. Teda, jak zdravím tady babičku. Byl YouTuber. Zdravím babičku, Platkovou. Zase si velký výstřih, to je dobrý, protože tady naši diváci, kteří čekali na X-Holakis, tak samozřejmě nevzala... čekali na výstřih, že jo, to je jasný. Dneska jste jako fenomén, dneska jste porazila zatím Simonu Krajinovou. Tak pojďme na další reakci, tentokrát video. Adamka je můj pasák a já jsem se stala jeho obětí. Tohle video nedělám pro zviditelnění, ale abych pomohla ostatním holkám, na kterých to jsem viděl. Tady nějaká slečna. Říká, že Adam Kajumi je pasák, protože tam jsou nějaký ty pravidla, že může agentura zastupovat jenom 2 na tom OnlyFans, jo, nebo kde. Vlastně 2 tvůrce a když je to víc tvůrců, tak... Akorát ta slečna vypadá buď světá nebo ženala. No vypadá podivně, ono no. On je podle mě jenom spíš jednodušší. Jo, takhle. Nebo je unavená. Píše unavená. Nebo unavená. Nebo je nějak společensky unavená teda. Asi tak. A nebo špatný filtr zrovna zvolila. Jo. Kdo ví. Jo, a ten Adam Kajumi, vy jste vzpomněl nějaký spor, vy? Jsme spolu dřív podnikali, dělali jsme spolu vlastně Likehouse, pak mě podrazil, on říká, že jsem ho podrazil já, to znáš, to prostě každá strana říká proti tý druhý to stejný. A přestali jsme spolu dělat a podle všeho on teďkon vlastně dělá biznis takovej, že zastupuje a tvoří tvůrkyně, holky na OnlyFans a z nich jako rejžuje peníze. On chodil s Natálkou Grossovou. Údajně. Nevím, tak to psal Bulvár, tak asi, když si zavolají fotografa Bulváru a vodí se za ruce, tak asi spolu chodí, ne? Nebo no, myslíš, že je někdo schopný jako... Nechodili spolu oficiálně. Spíš to byla taková jako pro pozornost, pro média, že ona mu slíbila, že ho vezme do Bulváru, bude se o něm psát. Jako, jo, takhle, propojení dvou světů, jo, že jo. Ten tradiční Bulvár, ten jde za Natálkou Grossovou, který zase influencery moc jako nezajímá, a zase sociální sítě, který zase nezajímají Bulvár, takže si takhle jako vyhověli. Ano, jo. Ano. To dává logiku. Stejně tak můžeme udělat, že my chodíme s Maxem, zavoláme si, že jo, nějakého bulvárního fotografa, třeba Láďu Hrejska do Expressu a on nás nafotí a budeme stejně jak Kajumi a Grossová. Tak, jak má, no. Je to good. A vy spolu jako chodíte, jo? No tak když to takhle řekneme, že jo, jako Kajumi a Grossová, tak to může být vlastně na stejný úrovni, viď? Tak. Máš tady přítelkyni, opatrně. Já jsem samozřejmě zadaný, takže Maxi, omlouvám se ti, Musí být. Maxi, na mě se nekoukej, já to... Už to nebudu měnit. Tak když neskusíte, tak nevíte. Ne, mě už je, ale jsou věci, bez kterých už se jako si vystačím, jo. Ale člověk, když to nikdy neskusí, tak jako nikdy nezjistí. Ne, to fakt nepůjde. Sorry, Maxi, ale určitě tady na Barandově bude spousta holek nebo kluků. Tohle je taková kauza, která frčila o letošních prázdninách. Hlavním aktérem Max Green, tak se pojďme na to podívat. Máš podepsanou smlouvu a máš zápas za půl hodiny. Vem si věci. Vím to. Vem si věci. Tady máš kartu zápasníka a jedeme. Hele, to je dobrý, Maxi. No, nebudeš platit pokuty. Maxi, to byla ta organizace, již jméno vy nechcete vyslovovat, jak se to jmenuje? Shitface. Ne, tak to bylo, to se hodně psalo, to je Redface, hodně se toho psalo. To je Redface, ale ty,
No ne, tak Clash a Red Face, já to jsou... Já se divím, že jeden nejmenovaný tatínek mého fanouška, protože mám skladního fanouška, kterému je 13 nebo 15 let, on má tatínka, který je strašně bohatý a ten právě, že sype peníze frýskutovi furt do toho. A já jsem se ptala toho tatínka, proč to furt děláš? A on úplně, a tak... Tak ze srandy uvidíme, takže jako on z toho ne, ale má počkej, ty krachy. Proto to pořád neskrachovalo. Clash a to druhý, to je Oheň a voda, tak už o nich mluvit nebudeme. A ty si to nemůžeme ani konkurovat nějak. Na nějaký zápas a pak ses na to vyplácal a šel si s Tomášem Lesím na šipky. Jo. Bylo to tak, že vlastně já jsem byl na ten shit face donucený. Já jsem původně nechtěl, protože já pustím do Clashe a v Clashe budu. Jo. Kecáš, ty jsi to zkusil, viděl jsi, že to není ono, tak jsi se pokorně vrátil k Tomášovi s Jakubem. Prostě fakt přítám Bohu a přiznám se, že prostě tady, prostě byl jsem donucený. Kým? Pan Stupeto, Lupeto, že jo. Lupinkem. Lupinkem, jo, můj bývalý manažer. Já se omlouvám, ale takhle se mu říká na internetu, tamhle mu říkají například streameři, často ho mají jako donate, když streamerovi přijde nějaký donate třeba 200 korun, tak úplně to jsem já, Tomáš Lupič a je tam taková modrá nestvůra. Ale my to musíme vypípnout, jo, to tak to se omlouvám. Kdyby jsme za to dostali pokutu, jo. Ale říká to klidně můžete, akorát to pak musíme pít. Dobře, takže to je jediné zprosté slovo, které možná pokud se budeme bavit, tak o Tomášovi Lupičovi. Máme mu říkat Lupínek, to je takový jako neškodný Lupínek. Lupínek to je i Rostomila dokonce, což... A právě, jak můj bývalý manažer Lupínek právě mě donutil podepsat tu smlouvu. Jo, já jsem byl nejdřív jako zastopený. Jako, že jsi nesvéprávnej. No dělal ze mě ze své právního, všechno omezoval mě, všechno, takže... Jsem... No pak se na to vrátil se do náruče Tomáše s Jakubem a už budeš hodnej, jo? Už jsem hodnej. A jsem rád, tady... že, já právě jsem rád, že vlastně mám manažera Jakuba Jiry, protože hodně jako mi pomáhá. Jasný, udělejte si tady promo, tak další ale to reakce. Ale to se tak fakt často stává. Jak on měl tady manažera třeba toho Lupínka, tak hodně lidí podepíše smlouvu například takovému Adamovi Kajumimu a neví pořádně, co tam je a zapíšou se k něčemu, ani neví k čemu. A pak jsou donuceni k dost jako špatným věcem, no. Jako šlapat. Tak já tak no, ne, jako, no, ne. Dějme tak... to, že nevím o tom, je to možné, kdo ví. Ne, já to říkal v uvozovkách. Hele, Mám taky něco jedno, mám tady jednu pozvánku pro Volčů. Na rande. Chtěl bych tě pozvat na rande, prostě krásná, mladá, hezká holka. Děkuji, Maxi. Doufám, že přijmeš moji pozvánku. Ale... Protože já jsem Maxi teďka zachránila dva dny zpátky. Já vás musím vedle sebe, že jo, abyste jako a vy spolu budete teď chodit, jo? No, uvidíme. Ale já jsem ještě neslyšel tu odpověď. No, Valčo, tak co, půjdeš na rande s Maxem? Klidně můžeme někam zajít. Kam zajdeme na rande? Někam do restaurace. Jo. No počkej, musíš být nějak kreativní. No, tak já nechám, ať vymyslíš něco kreativního. Ty jo. Aureole. No, no dobře, ale kreativní není, to nemusí být jako drahý, že jo? Musí být něco... Hezký. No, kreativní, ale myslím, romantický. Ať je to jako něco jiného, něco takového, no, vyrazí dech. Něco Max krásný. Green se snaží jako zkrátit vzdálenost tady k Valince, že jo, zkrátit vzdálenost, že by teda tě chtěl pozvat na rande, no tak teď nevíš, musíš vymyslet, co jí zaujme, já si nejsem úplně jako jistý, jestli máš to rozmyšlený. Jako ještě budu přemýšlet nad tím, důležitá je romantika, to holky mají rádi, jo. Večeři. Jo. No, ale večeře nemůže být, může klidně to být jenom procházka. Třeba kino. Jaromír říkal, kino? Že je taky volný, tak můžete jít všichni tři spolu. Tak od Jaromíra se nedostala kytičku, kde je moje kytička? No to si teda říkáte o kytičku, ale to ještě já jsem přišla pozdě, takže já si nezasloužím kytičku. To je těžký, to trvá, to je proces. No. No dobrý, jste teda případi, no nevím, no, tak musíš se snažit nalézt cestu, aby si zaujal, no, budeš to mít těžký. Pouštíš se do těžký... Po krůčku. No, pouštíš se do těžký bitvy s výsledkem nejistým, jsi si toho vědomý. Jsem si toho vědomý, ale já říkám, všechno musí být krůček po krůčku. To už Max mi psal tak dva roky zpátky, že pokud někdo bude mít na mě keci, takže ho zmlátí. Pamatuješ si tu hlasovku, co jsi mi posílal?
Před dvěma lety by to nedokázal, teď prý trénuje u Spejbla, tak už to možná dokáže. No. Pak pojďme já na další. Já bych ho nepodceňovala takhle. Hele, Valerie, ještě jedna věc. Já jsem čet, že máš uchylku na Babiše. Že se ti hrozně líbí Babiš. Já jsem nedávno zjistila, že už je to několik let. Já jsem našla moje staré práce z Gimplu, kde v informatice jsme se učili jakože s grafikou, photoshopování. A on má takovou hezkou fotku, jak tam krmí lemury. Tak já jsem vyfotoshopovala, že ty lemury mají moji jakože hlavu a že on krmí jakože mě. A to ve škole na Gimplu, to už jsem byla strašně dávno. To začalo jako sranda. A z té srandy já jako nevím, jako jestli je to pořád sranda nebo není. A on říkal, že je na blondýnku. No, on má manželku Moniku, která je blondětá, a už jsi se s ním viděla. Ne, já jako do vztahu já jako nelezu takhle. Já buď si počkám, až bude volný, Babiš, nebo má krásného syna. Má krásného syna, Frederika. Myslím si, že by i věkově to by byl... A kolik je vlastně Frederikovi, nevíte? Myslím si, že 19, 20... To by se dalo si mít 19, 20, takhle nějak. Myslím, že sestra Federika je o rok nebo o dva starší. A Federico, myslím, ta sestra je strašně podobná tatínkovi. No, ale on ten Federik je ale pěkný kluk. Já vím, já ho sleduju na Instagramu. Jo, už jsme něco. Ne, nepsala jsem mu nic. Ale já netuším teda, jestli není zadaný, to nevím. To já taky nevím, no. To je zajímavý. Ale mám vylepené mám a ty se zajímáš? Knížky. Někdo z vás všiml, ale moji přátelé ti to ví až moc dobře. Já mám strašně nezdravou úchylku na Babiše. A pak na Tomio Okamuru. Od Babiše mám všechny knížky, všechno, mám ho vylepeného po bytě všude. Babiše po bytě, jo. No tak kdysi si holky vylepovaly plakáty One Direction, Justina Biebera. Fotbalistů třeba. A fotbalistů, já tam Babiše, já mám na mikrovlnce. Fotku Babiše, na dveřích mám fotku Babiše. Nad postelí. Nad postelí nemám, to ne. Já mám jenom v obýváku a v kuchyni a pak mám jeho knížky samozřejmě. Jo, hele, a Okamuru taky, jo? Ne, od Okamury nemám nic. Teď, a toho taky miluješ? Okamura, toho ráda sleduju, ten mě baví sledovat, takhle to řeknu. Ale on teď má nějakou holku. Ty to psali v Blesku. Nějakou taky mladou slečku. Koukal jsem na 21, na Expressu taky. Jsem to čet, myslím, no. Okamura není můj typ jako pro přítele, ale ráda ho sleduju. Baví mě jeho tvorba. Jaká tvorba na tom Na Facebooku. No tomu právě dělá ta, i na TikToku. Ne, tomu právě dělá ta přítelky. Ta se mu stará o sociální sítě. No. Jo, je to tak. Tak to chválí. Tady to je zajímavý. Babiš sem nechodí, ten sem moc nechodí, jo. Ale chodil dřív. Jo, a tak on si jede ty sociální sítě, on do televizí chodit nechce. To má teď svoji takovou taktiku, že do televizí chodit jako nechce, jede si sociální sítě, do televizí bude chodit asi až před volbama nějakýma, nebo tak. A teď se jde sociální sítě. Ale Okamura sem chodí, tak to můžu nějak seznámit. Okamura, jak jsem říká, možná by jsme si padli do oka, ale... Co já nevím, já vám to režírovat nebudu, ale pokud vidíte. Hlavně má přítelkyni. No, a to se nedělá. Ale, no, to je pravda. To se nedělá, to jako... To tady Maxi volnej říkal. Jsi volnej, Maxi, fakt? Nekecáš? Nekecám. Přítahám. Já jsem tě viděla v tom anime klubu, jak jsem se tam olizoval s nějakýma holkama. Jo? Jo. To nevím. Je to možný. Hele, tak počkej, je to možný? Tam jsem svobodnej, takže... Zacházíme tady do toho reakce další. Maxi, tak si pojďme ukázat další tvojí kauzičku nebo takovou situaci, na kterou bychom mohli zareagovat. Dost vtipnou jsme vybrali. Já tamhle tu fazoli prostě rozmátím. Rozmátím a prostě myslím si, že to jako, víš co, a ještě, co jsem si udělal už nějaký jakoby trénink vlastní, že jo, tak už tomu budu ještě taky rozumět, protože průpravu už menší mám a já chci dokázat světu stejně tak, jako on chce dokázat, že i handicap může dělat bojové umění, vážení přátelé. Jestli myslíš, taky já dokážu světu! Ne, ale ten je jako regulárně, jako showplay. Jako fakt, jako jemu, když jako přepne palisy, tak on fakt jako začne takhle vyvádět. Jako. Podle mě on trpí autismem, jelikož on v hodně věcech je strašně jako dobrý, fakt vyniká v hodně věcech, ale pak tam má ty svoje nedostatky, které jsou až... On má vlastně tu schizofrenii, že jo? No, to jsem nevěděla, že... A počkej, ještě jedna hádka byla zajímavá.
To byla tvoje. Ajajaj. Ze Sugar Daddy. Co? Sugar Daddy? Vždycky líbí, jak týpka se vždycky obhajuje tím. Ty mi říkáš, že jsem tlustá a tak dále, že o mě není zájem. Kámo, o mě zájem je. Mě každý den vy to celo. Přes 10 týpků a to do, že prostě mě má plné DMs a tak. Kámo, víš, čím to bude? Protože jsi fucking tlustá. Extrémně tlustá, což je fetiš pro hodně lidí. Je fetiš i jakože těhotné maminy. Ježišmane. Tolik takových fetišů. A tohle to vám frčí, jo? Tohle frčí. Ne, tohle byla totální hruza, jelikož se jedná o jednu influencerku, která... Ta Sugar Daddy. A ta Sugar Daddy, můžeme jí takhle říkat. A ona tak grajduje po světě a ráda tak obskakuje všechny muže. Jo. A teďka nedávno se do mě pustila. A já jsem nějak neudržela nervy na úzdě a udělala vyjádření, které nebylo dvakrát vhodné, bylo docela dost dětinské a fakt stydím se za to, už jsem se omluvila za to vyjádření. A asi tak nějak, no. Pustila se... Ale tam je blbý, že na tom internetu zůstane úplně všechno. Že jo, tam to prostě zůstane navždycky, takže tohle video tam bude navždycky. Dřív to bylo tak, že... Nemusí to něco psali noviny, no dobře, tak v pondělí něco napsali a ve středu o tom nikdo nevěděl, protože to ten internet je neměl se tam. Nemusí to tam být nevždycky. No jelikož existují firmy a instituce, které vás dokážou totálně internetově jakoby vymazat. To říkají, ale u známých lidí se to nepovede. Prosím? To říkají, ale u známých lidí se to nepovede. Jde to? No ale počkej, a teď si představ, že ty se jako vdáš, najdeš si třeba nějakého právníka nebo doktora nebo... Mohu se ještě jenom vrátit rychle k tématu? No, k tý Sugar Daddy. Třeba se stane, když někdo udělá nějaký velikánský problém, nějak hodně vysoce postavený člověk, vlastní hodně firem, všeho a teďka najednou potřebuje zmizet z internetu, ze světa, jde to. Nejde. Jde to. Já myslím, že ne. Já vím, že ano. Bylo by to hodně obtížné. Zajímalo by mě to třeba v případě někoho, kdo je hodně známý, třeba takový Leoš Mareš nebo že ty, tak to prostě podle mě nemožný. To nejde. To je každý den 10 článků. Nevím, jak by se to udělalo. To by se muselo podat 10 žalob. Víc, každý den na tebe vyjde každý den třeba 50 článků všude možně. To už jsou jako lidi takhle nad... Víte, co tím chci říct? No. Jak v Americe, jak se utajou různé věci a ne, jak se mažou věci. Já mluvím o takových extrémech. Mně samozřejmě by se to nepovedlo takhle jako zmizet z internetu. A ta Sugar Daddy a tyhle ty hádky, ale teď si vem, že ty se... Ty kam, tak promiň. Pořádku. Teď se vdáš za právníka, univerzitního profesora nebo já nevím, doktora, lékaře nebo něco a ono to tam jako pořád bude. Vždycky všichni to najdou. Myslíte, že jsem nikdy o těchto věcech neuvažovala? No já se ptám, tak já. No, uvažovala. No právě proto si myslím, že já se nikdy nejedu přítele, takže já už jsem se tak nějak smířila s tím, že zůstanu sama. Tak to pochybuju teda. Nějak, když... No Max Green, Jaromír. Max Green tady. To... Dva nezadaní pánové. Plus momentálně já musím ještě dostudovat a na kluky mám ještě čas. A co teď ty studuješ medicínu? Medicínu. Paní doktorka. No tak jsem to trefil skoro, tak si najdeš pak doktora. Mm. No, dobrý. To třeba jedna kamarádka od mojí mamky strašně moc chtěla doktora, tak vždycky chodila na hodiny plavání, stejně kdy chodili medici, jakože je to. A fakt si ulovila toho doktora. Ulovila doktora. Tak to byl její sen třeba 5 let být doktora. Tak jo. Kubo, máme všechno. Já myslím, že máme probráno až a těšíme se na vás u dalších reakcí.